Takže mám tady jednu Xiaomi Scooter Pro. Jde normálně zapnout, vypnout, ale bohužel motor nemá vůbec výkon. Když si to takhle položím, vemu za přední kolo, tak se neotáčí volně, klade odpor, jako by byl motor pořád v záběru. Vidíte, že se volně netočí, prostě hned se zastaví. Co jsem se dočetl na netu, tak to vypadá, že jsou proražený MOSFET tranzistory silový v elektronice, která je zhruba někde tady. Takže já to zkusím rozebrat a uvidíme, na co přijdu. Je to klasická hvězdička T10 a jich tedy fakt hodně. Asi nebudu ani počítat. Tak, všechny šroubky jsou pryč a takhle to vypadá, když sundáme kryt, a tady je hlavní diska s elektronikou. Baterka u Proverze je přes celý vnitřek, takže už není místo na dodání dalších článků. A tady hned po prvním rozebrání je jasně vidět, že dráty jsou spečený. Je na něm jasně vidět tepelný namáhání. Na tom taky to jsou fázové dráty na ten motor. Tak a teď taková zajímavá věc. Teď se kolo neotáčí volně, má odpor. A koukejte, co se stane. Když vyndáme ty fázové vodiče z elektroniky, vyndáme žlutý, kolo se pořád volně netočí, vyndáme hnědej a kolo se točí. Takže jsou skutečně proražený ty výkonové tranzistory, které jsou tady vidět trochu. Možná, že když to rozeberu, bude vidět, že jsou spálený, stejně jako je vidět tepelný poškození na těch drátech. Tak, takhle vypadá vyndaná řídící jednotka. A koukejte, jak musela být rozhavená, protože tohle je bovden na zadní brzdu, o který byla opřená rohem a úplně ho natavila. Teď to rozeberu a kouknu se, jestli na těch MOSFETech je vidět nějaký tepelný poškození a zkusím je proměřit, případně je vyměnit. Ještě jsem si všimnul, že všude tady na řídící jednotce i tady na baterce jsou proužky na detekci vody, což asi tahleta, jak je růžová, tak asi detekovala vlhkost, což se nedivím, protože ten spodní kryt není nějak utěsněný, tam dolejhá jenom hrana na hranu, i když je tam možná nějaký těsnění, ale jakože nic moc. Takže asi trochu vody a vlhkosti se tam dostane, když se projede nějakou louží. To by zasloužilo určitě lepší těsnění, nebo to dát nějaký silikon. Tak a teď se mrkneme, jak dopadla řídící jednotka. Vyndáme, otočíme a vidíme, co se stalo. Solidní. Teď je otázka, jestli kliknul nějaký ten MOSFET, nebo se to jenom tepelně prorazilo skrz tady ten docela špatně zvolený izolační papír. Někam sem na kovovou kostru té krabičky. Tohle teda fakt mohli vyřešit líp a divím se, že ty tranzistory nemají žádnou teplovodivou pastu, ale jsou jenom opřený. Takhle tu krabičku tady je nalepená nějaká lepinka.